Ahoj, vítejte u dnešního vlogu. Zdravím se vám v tomhletom super sexy oblečku. Právě mám za sebou svou první lekci mihabariteku, což je cvičení ve speciálním obleku, díky kterému do vás proudí lehké elektrošoky, by se dalo říct. A je to efektivní cvičení, určitě vám o tom napíšu víc, nebo si to někde vygooglujte. Mělo by to být efektivní, stačí 20 minut týdně. A je to teda pěkná makačka. Teď se jdu rychle osprchovat a potom valím na Staroměstské náměstí na Avon pochod, kde se potkám s holkama. Takže se mějte zatím pěkně a já vám ukážu pár fotek a našla jsem i video, které mě přítel natáčel během cvičení, takže se můžete podívat, jak mi to šlo. A ozvu se potom ze Staromáku.
a všech ročníků Avant pochodu. Máme tady sládkovou limonádu na osvěžení a tady je náš, a tam je náš cíl. Jej! A dneska si prý s Luckou střihneme nějaké číslo na pódium. Je prý dostatečně velký, tak... Ne. Ale jo. Ale maximálně, že to pivo nebude na autě. Opouštíme Avon pochod, ačkoliv neradi, ale ten hit, to se prostě nedá. To je úplně vyřízené, sice jsme se občerstvili a ledová voda byla, ale prostě se to nedá, takže bohužel opuštění balónku neuvidím. Takže pokud vy budete mi zaznamenáno vypuštění balónku, určitě mi postavíte fotku třeba na Facebook. Já vyhráte. Třeba vyhrajete, ale o tom někdy příště. A nebo postujte fotku na Instagram a označte mě hashtagem nebo přímo takovým zavináčem mého blogu, abych to viděla. Yes! Zdárně jsem z Avon pochodu doma, už tady probíhá opalovačka se čtečkou v ruce. A dneska už nic nedělám, takže se mějte hezky, já jdu odpočívat a zase někdo dalšího vydá. Ahoj!